si aquí no crees que lo ve camera, no, tac, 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 no. Hasta acá, ya no, Ana. Así no va a manger, ¿eh? No va a manger, ¿no? Dame ya este miedo. A ver, escucha, no tiene que salir. Cabe, si a ti no se me hace. Abonavacho.
पद्मकस के गौरव Vám si kde ten hlavní? Kde je kmotr? Tam za mištěm. Tam za Thank you.
Είχε μάθει το παλιό, ήταν στο κύριο Βουλίκο, τα χαμηλά, μου ξέρει που κάνει την ώρα, με την κάτωμα. Και σβάρδι, ποτέ συζητήσεις.
berte si. Deci poți, poți să zici. Poți să zici, Ja nicht so klar. Co jim skážete tým novým manželům? Jo. Co? Žabičku. Čajůňu. Byli šťastný. Ale když si dáte tu štamprnu, tak musíte popsat novou manželu, jo? Do zaberu. Dík. Já si beru, no. Děkuji moc. Jo, lente si ho, ne? No, no, empty.
svědci, svědci, vy jste tady, vy jste svědci, dobře. Tak prosím vás, teďka už se sklidníme, no. Budete mít na to ještě zřejmě velmi dlouhou dobu, abyste veselili se a byli hlasití. Takže se sklidníme, pokud je to možné. A obřad povede tady Jánem Pavel, takže mu předávám se. Pán s vámi, i s tebou. Požehnání našeho Pána je s vámi s všem, i s tebou. Tak nyní na začátku. Takže to jsou slova Pána Ježíše a většinou si všimneme z toho té poslední věty, co působí člověk jako za člověka. To je závazek, který na sebe bere ten dnesek, kdo má s vámi postavit. Ale ještě důležitější si myslím, že je to, co bylo předchází, všichni to vypráví, jeho proces. Stejně tak, jak bych nás stvořil, že jsme se narodili a odezděla teď s vámi dvěma, že se stanete manželi, že stanete se jediným, tak jak to bych chtěl. A to, co bych chtěl není jenom mě to přikázal, tak udělám, protože je tak, že on za ním stojí a od vám to má. Může to být tak, jak se tak říká, když vám to je těžko, já jsem s vámi. Když vám to je těžko, já vám to pomáhám. A to je moc krásná věc. A proto... Nebo jedno, no jak chcete. Díváte se na sebe, zapomenete na to, že jsme tady my, zapomenete na své hosty, na svoje svědky a v této chvíli si udělujete svátost manželství, stanete se manželem. Tady Pavel vám to bude, vám to řekne a vy zase odpovíte pouze ano. Františku, přijímáš Kateřinu za manželku a slibuješ, že jí zachováš lásku, úctu a věrnost, že ji nikdy neopustíš a že s ní poneseš všechno dobré a zlé až do smrti. Kateřino, přijímáš Františka za manžela a slibuješ, že mu zachováš lásku, úctu a věrnost, že ho nikdy neopustíš a že s ním poneseš všechno dobré a zlé až do smrti. Před Bohem a před církví, před tímto zhromážděním potvrzuji, že jste řádně uzavřeli manželství. Co Bůh spojil, ať člověk nerozlučuje. Nyní posvětíme prsteny, které jsou znamení vzájemné věrnosti. A prsteny, aby byly znamení vaší věrnosti. Všechno stvořil a všem dáváš svůj řád, tak svému obrazu jsi učinil člověka jako muže a ženu. Ženy jsi dal muži nerozlučnou pomocnici, takže už nejsou dva, ale jedno tělo a jedna duše.
Bože svatý, ty jsi svoji muže a ženy posvětil a učinil z něho veliké tajemství, neboť manželství je obrazem jednoty tvého Krista. Choďte, z jedné strany. Thank you.
mandečko. Dáme mrnič? A ten lesko smělíte dlaždinou. Ten začal jsem to zvládnout.
Идо престане жебато. Thank you.
Thank you.
Thank you.
chce pekička novomanželů, to tak jim přeje. Hodně zdraví, hodně štěstí. Má co nejvíc peněz.
století. Tam za ním. Prší. Jsem tady. Pojďte se. Vyladě, ládě. Tak to mě zajímavé. Pomoc. Já přijdu za chvíru. Dáte se, poprosím. Pan Berdou. Thank you.
Dělají to dobře, kuchaři? Ano, znám to. Vy jste přišli, ty jistá sama. Vždyť ani jenom takové jídla s těmi. To je moje šestra. Taky bez nám nedal jako vyplaty, takže jako nám, teď jsme v sluhách, takže jako nám to přišla, nebo jsme nevažili moc měl, nic moc, takže... Jest, vypadá špatně, jest. Ne, to mi říká každý. No to nemůžete robit. K práci, tak je to výborné. Je to tak, paní? Já si. Jo? Já jsem podnikatel. Já vlastním Tak, jak to vypadá? Je. Tajno. Že to je příbor. On to neumí. Tady. Tak se mi to líbí. Jenom on nejí. Ještě jíst. Dobré to, ale ještě jedno, jo? Ale, ještě jedno. Ale, ještě jedno. Pije, že vůbec nejí. Je, já tě už znám. Vidíš to zdenku? Vidíš to? No tak, musíš jít, abys mohl zpívat. Pojďme se si být za panou. Jalku, hej. Jalku, sunděl. Sunděl, brigada. Zde jsou dosazeny násilí, použili proti mně násilí, Gejza, Lajoš, vyhrožovali mě, že mě vykastrujou, ale já se nenechám, raději k vám promluvím. Je tady naléhavá věc, že naše otcové, kteří vynaložili veškeré úsilí, aby jsme se zde tady mohli pobavit, tak co, aby se vybralo na nějakou tu hostinu, kterou požadateli František, který je invalidní v důchodě, ale pít může. Souhlasím. Tak chtěli bychom udělat prostě něco, aby jsme vybrali pro ty novomanžele. Tak teda, začneme. A už dál bude pokračovat Lajoš, který to celý povede. Já jsem ho uvedl a Lajoš to potáhne dál do konce. Jak to má být? Tak teda budem přispívat novomanželům do prvních kroků života. Děkuji. A žádáme svědka z levé strany. Tak je tady Jančo. Po nevěstě. Dobrá, ceně.
hráčů dává 6000. Kde je náš švagr? Po pravé straně po Ferkovi. 4, 6, 10. Gejza po Ferkové straně 12 000. Děkujeme moc pěkně. Neplače se moc. Já mám každou místo. Od Jezeho očvice. Otoči, otoči. 3000 Marian. Po levé straně. Od nevěsty, od opího, 4000. Moje sestra Hora, 5000. Michal, dobrý kamarád, velice dobrý kamarád můj. 1000 korun. Děkuji vám pěkně. Netlačte se moc. Tady byl písma. Pavel? 6000. Musíte otočte na kameru, aby to bylo vidět. Tady Buči. Tady maminka od nevěsty. 3000. A je tady Maruška, moje žena. 5000. A je tady Janku. Od starosti na druhé straně. 2000. Já víš, já to nemusím držet. 2500. Jedno. Matejky zaveš, to jsou moje. On se hrne jak to má. Sama bych manžel odešel někde. 2000. Pane Pedíková. 3000. A ty pan Tulej, pan Tulej. Nazvaný Blišťák. 3000. Vymáhač. A je tady Peťa, kamarád z Praze. 3000. A to je Andrea. To je sestřenice. 2000. Tady nějaký borec přišel daleka, neznám ho jménem, Šogor,
3000. A tady je Míša. Lune, kdo starou manželka dala. 2000. A tady je... 7000 dala pan. Pan Dirda. Děkujeme hodně panu Dirdovi. Staroně. Staroně dala 7000. Děkuji. Tady tady odpůjčil klub, švagr od nevěsty, 3000. Já tady mám taky bratranec Roman, 2000. A tady lepší náš kamarád Freddy, 1000, 2, 3, děkuji vás taky. Karčeva, 4000. Dva tisíce, děkuji mi jednou. Slyšte. A jde paní Ružina. Tři tisíce, děkujeme. Dva tisíce. Majete tam? Panda. Dva tisíce, děkujeme. Čulaj, tady se máte hodně věk. Dva tisíce. Velkamoša, od Andreje, manželka. 3000, děkujeme Andreje. A tady je Dana, Dana je to je kočka. 2000, velké vzniknete. Pan Dirda je tady, nejstarší. 2000, pan Dirda. Dáří ještě někdo tady? Dá se hajem. Dá se ženy, ježišmarja. 3000 Láděna. Dušan je tady, ne? A Dušan je vám? Dva a půl tisíce za Dušan. Thank you.
všem, kteří jste tady. A každý musí to vrátit zpátky, kdykoliv, čímkoliv, s kýmkoliv. A teď vám poděkuji, tati Nik. Vážení a milí svadební hosté, děkuji vám za tu účast a děkuji vám za tu účast. Děkuji vám za účast. A Bobka, a kdo bude dělat cokoliv, jsem k dispozici. Thank you.
takže peníze. Tam je tady. Teď si na místě. A kde jste? Thank you.